Krásný dobrý večer ze zimního stadionu na Lapači. Zdraví vás Jakub Přikryl a budu pro vás komentovat toto utkání mezi domácím VHK RB Vsetín a Rytíři z Kladna. Budeme sledovat 48. kolo Champions League a dovolím si říct, že dneska je před námi šlágr kola, protože se tady na Lapači potkávají týmy, které jsou aktuálně na druhém a třetím místě tabulky. Tyto týmy dělí pouhé 3 body, takže dneska si myslím, že jak domácí, tak hosté mají o motivaci postaráno. Tím týmem, který je v současnosti na druhém místě tabulky, je domácí Vsetín. Je tedy před týmem z Kladna bodovém náskoku, který činí tedy 3 body. A má navíc také zápas k dobru bude se snažit dneska vyhrát za plný počet, přestože nyní vede nad Kladnem, tak ještě sezona nekončí, když už se ta základní část chýlí ke konci a v průběhu sezony se týmy Vsetína a Kladna už dvakrát, respektive třikrát potkali, dvakrát odešlo vítězně Kladno, jednou Vsetín až po samostatných nájezdech, takže v případě, že by se ten bodový rozdíl, který teď mezi týmy je, smazal, tak Vsetín by byl na tom v tom vzájemném porovnání hůře, to je velká motivace pro Vsetínské, no a motivace pro Kladno je samozřejmě vyhrát a na Vsetínce dotáhnout, nejlépe i dnes přeskočit, takže myslím si, že tady na Lapači bude k vidění skutku pěkný hokej a můžeme už nyní přijít k základním sestavám obou týmů. Rytíři Kladna nastoupí v této sestavě 33 Lukáš Cigánek, 1 Adam Brizgala, 4 Martin Kehar, 5 Patrik Machač, 7 Petr Hořava, 9 Václav Weber, 12 Štěpán Bláha, 13 Ladislav Zikmund, 16 Tomáš Kaut, 17 Tomáš Redlich, 20 Tomáš Vildumec, 21 Petr Vampola, 24 Brandon Nash, 25 Matyáš Zellinger, 26 Jiří Říha, 28 Daniel Kružík, 43 Antonín Melka, 55 Šimon Jelínek, 64 André Lakos, 72 Linus Anders Svendlund a 92 Jakub Strnad. Domácí jsou k utkání připraveni v této sestavě. 77 Jan Šelepněv, 45 David Gába, 4 Tomáš Frolo, 7 Jakub Teper, 11 Antonín Pechanec, 12 Vojtěch Šilhavý, 19 Tomáš Vávra, 21 Dominik Rudl, 22 Vít Jonák, 23 Luboš Rob, 26 Ondřej Slováček, 44 Tomáš Pitule, 49 Jiří Karafiát, 63 Michal Hryciov, 71 Ondřej Kopta, 72 Radek Jeřábek, 81 Michel Teore, 85 Petr Mikuš, 89 Roman Rác, 91 David Zvítek a 97 Radim Kucharčík. Hlavními rozhodčími v tomto zápase budou pánové Petr Přikryl a Svatopluk Kopeček. Na čerách jim budou asistovat Karel Lukš a Jiří Novák. Tolik tedy k základním sestavám. A teď s pohledem na led už můžeme vidět, že hráči nastupují za zvuku setínské hymny. Myslím si, že pokud se dneska na něco na ledě můžete zaměřit, tak je to určitě útočné trio Vsetínských v čele s nejlepším střelcem Champions League Lubošem Robem a Antonínem Pechancem, kterým tedy ještě většinou asistuje Vít Jonák. Tohle je trio, které v současnosti vévodí bodovému hodnocení celé Champions League. No na straně Kladna je to vsetínský odchovanec Petr Vampola, který si teď plní své pracovní povinnosti právě v Kladně a patří k tahonu mužstva. No a kromě Petra Vampoly si myslím, že jedním z těch velmi zajímavých mužů na ledě je také Ladislav Zikmund, který už tady na Lapači v tom prvním zápase sezóny předváděl velmi dobrý výkon. Řekl bych, že byl tahounem svého týmu. A poté to televizní utkání na Kladně, tedy tam Ladislav Zikmund, myslím, dokonce rozhodnul, takže to je jedna z takových neúplně výrazných postav, je to hráč, který hraješ ve třetí lajně, ale když je na ledě, tak je také na co se dívat.
Na ledě nyní jednatel vsetínského klubu, který představuje projekt Hokej na dřeň, který je součástí toho dnešního utkání. A co je Hokej na dřeň? Je to vlastně náborová akce do registru dárců kostní dřeně. Lidé, kteří přišli tady na Lapač, se mohli do tohoto registru přihlásit, odevzdat krevní vzorek. A to akce, která už se koná po čtvrté a jim cílem je vlastně rozšířit tento velmi potřebný registr dárců kostní dřeně. Takže to projekt je teď na ledě divákům prezentován. A zároveň bude po tom představení vhozená slavnostní buly. Jak si můžete jistě všimnout, tak Vsetín dnes nastoupil ve speciální sadě dresů k té příležitosti toho, že se dneska bude hrát hokej na dřeň a zároveň ten výtěžek půjde na vsetínský Stoupa Cup, jeden z takových menších turnajů a ten výtěžek z těch dresů potom bude dále darovaný nějakému vybranému subjektu nebo potřebným lidem. Takže dneska kromě toho sportovního hlediska máme tady na Lapači k tomu i takový dobročinný nádech, to je určitě dobré. Tak jsem zvědav, jak si setinští hokejisté dneska ty speciální dresy dokážou na ledě užít. Myslím si, že pro diváka je to vždycky zajímavé, když ten tým, který vidí neustále ve stejných barvách, jednou trošku taky změní dres. Vsetínský stadion na Lapači je už zaplněn, hráči už odjíždějí na střídačky a že se chystá k úvodnímu hazování. Myslím si, že ten dnešní zápas bude sledován velkým počtem diváků nejen u tady toho internetového přenosu, ale také tady přímo na Lapači. Ochozy se plnily již od 4 hodin, kdy byly otevřeny brány stadionu a zhruba před půl hodinou, když se byl projít na domácí tribuna na stání, tak ta již byla velmi zaplněná, případně lidé drželi místo svým známým, tak aby si vůbec stoupili a měli dobrý výhled na hokej. A srdeční fanoušci už se ozývají, takže doufám, že se postarají o výbornou atmosféru. Zároveň si na Mrazivé Valašsko našlo cestu i několik kladenských fanoušků a máme tady start utkání, buly pro domácí, Hryciov hraje s pukem. Mikuš Hryciov. Hryciov poslal dlouhý pas, ale pouze na zakázané uvolnění. Zvání se staví Kucharčík proti Vampolovi. Rozočí si ještě sednává pořádek, ale už se chystá vhazovat. Dokrát úspěšnější hosté a střelá. První gól utkání. Tak Brandon Nash otevírá skóre tohoto zápasu již po několika málo odehraných vteřinách. Tak to je studená sprcha pro domácí a velké nakopnutí pro hosty. Čistě vyhrané buly, střela z první, brankář šelepně v toho zřejmě moc neviděl a tato přízemní střela Brenda Neše tedy otevírá skóre tohoto utkání. Tak. Hráči ještě ani nestačili odjet z toho středového prostoru stadionu, tedy z toho středového kruhu a už se tam zase vracejí. Vidíme, jak se teď Vsetínu podaří odpovědět, respektive jestli se nechá zaskočit a
O těch zápasů bude třímat už od začátku Kladno. Slováček získal puk a postupuje sám. Byl sražen u mantinelu, ale pokračuje se ve hře. A teď při tom druhém pádu dokonce zasáhl Machače do obličeje, ale ten bude v pořádku. Ostatnější vlétli do útočné třetiny, zřejmě budou chtít rychle vyrovnat. Ale musí si dávat pozor, aby nenechali otevřená zadní vrátka jako teď. A tentokrát úspěšně zasahuje domácí Šelepněv. Ale i tak jej v rychlém sledu zasypali dvě střely. Se Vsetín vrhl do útoku a nechal tam prostor pro rychlý protiútok hráčů Kladna. Jeřábek. Ta si nahodil puk, ale nestihl jej dobruslit. Kaut. A další povedená střela. Znova nahození. Opět šelepně musel zasahovat. Tak tady máme opravdu rychlý start do utkání. Není to žádné oťukávání, hraje se rychlý hokej už od prvních vteřin. Karafiát, ale puk mu sebral Jelínek. Ještě tam najížděl Bláha, ale Kotouč se k němu nedostal. Hru se pokusil otočit Vítek, obral ho Vildumec. Než. Bláha pouze nahodil. Hrycov se snažil protečovat ven, ale tam hrazení na něj čekali obránci Kladna. Vše končí až v ochranné síti. Zavání se proti sobě staví Vampola a kanadský útočník ve službách Vsetína Michel Theoré. Vidíme, jak si se svým časem na ledě naloží třetí vsetínská formace. Theoré zlomil hůl a chtěl odjet střídat, ale ještě se otáčel, jestli vůbec může jet. Takže tam byl Říha, jeho střela. Kucharčík vyhazuje. Pouze na zakázané uvolnění. Musím říct, že to vypadá, jako by byli vsetínští mírně zaskočeni tím rychlým nástupem Kladna. Teď po zlomení Theoretovy hole opět pouze zahodili puk až na zakázané volní, tak teď snad bude Theoré pro vsetínské úspěšnější na tom buli. Určitě by byl nerad, kdyby přišla nějaká podobně nebezpečná střela, jaká už po 17 vteřinách proletěla Šelepněvovi někde kolem betonu. Vampola nastřelil pouze brance Tepera. Ten je teď u puku. Slováček ale nevyhodil. Tam puk zachytil na pravé straně Svendlund. Znova Slováček. Že se snažil vrátit zpátky, ale puk našel pouze Svendlunda. Tak teď Kladno zavřelo Vsetín v obrané třetině. Theoré teď pomocí rádce vyvezl puk. Vsetínští pouze odevzdávají Kotouč a odjíždějí střídat. Zřejmě další útok už zakládá za svou bránou Martin Kehar. Puku bude první Weber, Zikmund. Ladislav Zikmund, velmi šikovný útočník, prokličkoval se až do útočné třetiny. Frolo. A tomu se nepodařilo nějakým způsobem uklidit puk, až teď Jeřábek jej získal do své moci. Rob. A pouze zpátky na
rostlého obránce Vsetína. Rudla, to nahození na koptu prošlo až na brankáře hostů Lukáše Cigánka. Hrou hraje s pukem Pitule, tomu se podařilo vymanit se z područí dvou obránců, znovu Pitule. Teore. Kopta. A Kladenským se daří vyvéct puk, Redlich jej vezl po levém křídle. A celou akci Vsetína zastavil Jelínek, Neš. Příliš povedené nahození, ale způsobilo obraně Vsetína větší trápení, než kdyby to Neš trefil tak, jak chtěl. A teď situace 2-1. A připravená vyrážečka Lukáše Cigánka. Karafiát. Hledá Teper. Pouze do Cigánka, ten si připisuje už několikátý zákrok v krátkém sledu. Za bránou hraje s pukem Teper. Teď je zdálo, jako byl faulován, ale rozhodčí stál blízko a tento zákrok jako faul nevyhodnotil Slováček. A toto je čisté, ráz může hrát s pukem. Romanu Rácovi se daří dovést puk až do útočné třetiny, jenže si nabrusil do Mexik růží a tam puk ztratil. Na druhé straně se otevřela cesta pro Vampolu. Ale puk mu v poslední chvíli utekla, nedokázal jej uklidit za záda Jana Šeletněva. Rác. A Kucharčík tady nebyl připraven, neměl hokejku na zemi. A tak ho puk připravil Martin Kehar. Už posílá dopředu Rudla. Mám se Hroba. Jurák stále u puku. Pokoušel se dostat kotož na Hryciava, to se nepovedlo a tak může hrát Ladislav Zikmund, Macháč. Tady se otevírala naprostá dálnice pro Ladislava Zikmunda, ale puk šel příliš dopředu a taky kladenský útočník už nestihnul zachytit. Mikuš. Pitule, Hryciov a opět Mikuš. A to vypadalo, že se bude jednat do zakázanou volní, nakonec byla trefena branková konstrukce a teď nahození před bránu. Slováček! Puk se tam komíhá kolem Brusliho kejstu. Kopta se ještě snaží dorážit ze vzduchu. Pitule a Slováček. Další nahození a další šance. Tentokrát tečoval Kopta. Ale Teore zachytil ten puk, který teď letěl na hraně mantinelu a dopředu může jít Kladno. Kružík a jeho nahození. Kaut. Tam společně s Kružíkem a s Nešem. Brandon Neš tam opět dorážel na jedno ze setínských hráčů hrazení. Naposledy v tomto místě zranil Davida Březinu, který se po tom zákroku ještě vlastně nevrátil do plného zásoblasového nasazení. Šilhavý. Jeho nahození. Šilhavý si sám puk také dobruslil. Ale teď už je držený. Teď se divím, že tedy rozhodčí nezdvihl pravici. Puk uvede první Kucharčík.
A to tam dotíral ještě Jelínek. Ale vsetínský forward, jsem chtěl říct, že vyveze puk, ale ještě tam trefil brusle jedno z kladenských. Mikuš se dostal se tím do pásma čistě, upukuje Rác. Kucharčík snažil se rychle sklepnout puk před bránu a není to gól, tam se trio vsetínských útočníků ocitlo ve velké šanci. Byl to Tomáš Vávra, který měl asi tu šanci největší, byl nejblíže puku, ale nepodařilo se mu usměrnit puk za záda Lukáše Cigánka. Hryciov a trefuje prvního obránce. Kucharčík, ale obránce na modré střídal, tak neměl komu přihrát. Neslováček, ten přihrává před bránu a je to gól! Radim Kucharčík snižuje, omlouvám se, vyrovnává na 1-1. Tak po 10 minutách utkání máme vyrovnaný stav. Vsetínu se podařilo vymanit se z tlaku Kladna, převzal iniciativu a teď zamknul Kladno v útočném pásmu a srovnává tedy Radim Kucharčík stav utkání na 1-1. A to byla krásná přihrávka od Ondřeje Slováčka z levého křídla kluziště, kdy na opačné straně našel naprosto osamoceného Radima Kucharčíka, pro kterého to již byla rutinní práce uklidit puk z této pozice do brány. A Vsetín opět útočí, Slováček se probíjí dopředu. Cigánek chytá. Vyhrané buly pro Vsetín, ovšem Slováček jej na modré čáře nestačil zachytit. Teď pouze vyslal dopředu Roba, Weber, Zikmund. Ale tady Zikmund nenahrál správně a Vsetínští toho hodlali využít, ale nepřesnost se projevila i na jejich straně. Prolo, ten také nenašel přesně Roba. Ten se ke střele dostal, ale byla to střela z velkého úhlu. Asi říkala spíše oteč. Než. Kružík. Kaut odstavený od puku a dopředu se rozjíždí Pitule. Ale hra se rychle otáčí. A tentokrát je pozorný Šelepněv. Tak myslím si, že diváci tady na Lapači se rozhodně nenudí. Během 10 minut už viděli dva velmi pěkné góly. Vidíme, jak který tým zvládne zareagovat na to opět vyrovnaný stav. Zdá se mi, že Vsetínu se podařilo konečně dostat se trošku do obrátek a teď celku zatopil hostům. Mikuš a puk pozbírá Kopta zpátky na vsetínského obránce Mikuše. Tak s pukem vyjel dopředu Hryciov, ten se vydal na steč z obrany až do útoku a jeho akce končí v lapačce Lukáše Cikánka. Zvání pro domácí Slováček tentokrát zachytil na modré čáře, cíží si před bránu. Šilhavý a Cikánek tam musel takým tygřím skokem skročit puk, který se mu tam potuloval na hranici brankoviště.
Já musím říct, že Ondřej Slováček opět předvedl velmi kvalitní práci, když po vyhraném boli dokázal najít své spoluhráče před bránou. Charčík a proti němu se staví Hořava. Tokrát puk získali hosté a rychleji vyhazují ve své třetiny. Ale pouze na zakázané uvolnění, takže v hazování po levici Lukáše Cikánka se bude za malý okamžik opakovat. Setín už stihl vystřídat, hledě Vávra zvrácena s Kucharčíkem, ale tentokrát je vyhozený puk. Naštěstí pro Kladenské byl tedy Stečí. Hráč tam přepadl přes hokejku a puk získali hosté. Pouze odevzdali, teprve sbírá puk Hrác. Kdy čistý přechod se Setínský do útočného pásma. Vávra hledal Hráce, ale puk se tam podrážel od hokejek. Hořava, Strnad. Strnad nahodila Svedlunda za bránou. Tam na něj dotíral Frolo. Ale u puku je Vampola. Vávra nevyhodil puk a ten teď proletěl opět před Janem Šelepněvem. Kucharčík. Tak se tíští odjíždějí střídat. Stejné se dějí na druhé straně. Tak má teď hodně volného prostoru Setínský Jonák. Ale pouze zajel za bránu a tam bylo puk připraven. A máme tady první vyloučení v tomto zápase. Na trestnou lavici usedne Patrik Machač. Se tam trochu tak oťukal u mantinelu s Michalem Hryciovem. Ale zřejmě tam rozhodčí viděl už nějaký zákrok navíc. Takže Setínu nabízí přesilová hra, zhruba 7 minut před koncem první třetiny. Jak se tempo zápasu poněkud uklidnilo v posledních minutách, tak tohle by mu opět mohlo přidat na otáčkách. V Setíně na ledě ta elitní přesilovková formace Vsetína, tak uvidíme, jak si poradí s těmi nabídnutými dvěma minutami v početní výhodě. Za bránou je hraje Rob, Jonák, Pechanec. Pět Pechanec, pukem se otáčí, Rob, Pechanec, hledá, kam by nahrál, příliš volného místa tam Kladenští Setínským nenechávají, Pechanec. A Pechanec se dostatal ke střele, zřejmě vybízel některého z spoluhráčů k teči, ale Kladenští puk zachytili, rychle odjíždějí střídat. A Pechanec se snažil protečovat do útočného pásma, ale protečoval pouze do hlediště, takže se bude hazovat ještě před modrou čárou.
Teore vyhrál Bully Prostětín a tak může hrát Karafiát, nahazuje zadní mantinel a puk sbírá rád Kucharčík. Tohle je těžké odstavit od puku Vítek, rád Mikuš, Mikušová tvrdá střela nadzvednutá nad Petr Mikuš si teď vytvořil prostor ke střele a poslal na Lukáše Cikánka tvrdou pomelicu. Upřímně by mě zajímalo, jestli se ten puk odrazil nad bránu po zásahu některého z hráčů, ale zřejmě ano, že hra vykázána až do středního pásma. Jsem myslel, že si kladenský golman připíše další zákrok, není tomu tak. Teore. Mikuš nahodil, ale puku bude první říha. A kde je puk teď? Zřejmě s odrazem mantinelu možná některého z hráčů končí zřejmě na střídačce. Teore a proti němu se staví Zikmund. Se přesilovky zbývá 40 vteřin. Rád. A tady byl úplně volný jeden ze setinských obránců, ale puk mu utíká. Teď se dopředu dostává Kladno. Kladničí to teď udělali výborně. Pohlídali si puk a ještě stihli všichni vystřídat. Kucharčík len teď propouštěl, ale zřejmě se nenobluvil s jedním z obránců, který mu tam ujel. A Cikánek už odklepává svým spoluhráčům poslední minuty, poslední vteřiny oslabení a hosté hrají v plném počtu. Tak a to vsetínská přesilovka se domácím příliš nepovedla. V začátku tam měli několik zajímavých situací, ale poté už si Kladno útočné aktivity Vsetína hlídalo. A za pukem ještě spěchá Vampola, ten jej teď získal do své moci. Jeřábek jej tam zpracovává u mantinelu. Hořava nahazoval před bránu a tam neměl golman Čelepně příliš dobrý výhled. Může být rád, že puk neproplachtil někdy podobně jako po střele Neši až do sítě. Vávra. A Jeřábek uklidní hru za bránou, oba týmy střídají. Frolo. Neš. Machač, nalevo mu jede Zikmund. A Luboš Rob teď vyzrál na Brenda Neše a postupuje sám na Lukáše Cikánka a střílí vedoucí gól tohoto zápasu. Tak to bylo ukázkové využití propadnutí obránce. Luboš Rob tam na modré čáře obral Brenda Neše a poté mu dokázal uniknout a proměňuje tento samostatný nájezd. Vsetín se ujímá vedení 2-1. Luboš Rob tady opět prokázal, že mu první místo v tabulce střelců nepatří náhodou. Byla krásně využitá situace, krásně využitý samostatný únik. A 4 minuty před koncem první třetiny tedy
Vsetín vede 2-1. Puku se dostal Vítek. Dává ještě před bránu tam. Hledal svého spoluhráče Šilhavého a Karafiáta. A také Kladno si teď zahraje přes silovku. Rozočí už zvedl pravici za podražení. Si půjde na 2 minuty sednout na trestnou lavici domácí David Vítek. No a před koncem první třetiny tady je ještě velká příležitost také pro hosty něco udělat s vývojem zápasu. Ti by určitě chtěli srovnat, aby první třetina v tomto zápase byla pamatována jako vyrovnaná nejen co se herního projevu na ledě týče, ale také skóre. Na ledě elitní kladenská pětka, Vampola vyhrává boli, Říha střílí z první, trefuje pouze ochranné sklo za bránou. Sven Lund. Říha. To je Vampola. Našel jedno ze svých spoluhráčů za bránou. Říha. Říha napřahuje ke střele a míjí bránu, respektive někde před čeletněvem byl puk protečován mimo při tyče. A kladejší teď zavřeli Vsetín v jejich obraném pásmu a hrají s pukem naprosto nerušení. Melka Říha, Sven Lund. Je strnat a puk končí mimo hrací plochu a Vsetín jde do třech. Tak teď ten velký tlak Kladna vyústil ve vyhození puku mimo hrací plochu z vlastní obrané třetiny a Michel Theore již dělá společnost na trestné lavici Davidu Vítkovi. Tak teď to budou pro Vsetín perné chvilky. Je před námi celá minuta přesilovky 5-3 v podání Kladna. Na ledě zůstala ta přeslovská formace Kladná, Říha. Vampola společně s Říhou na levé straně. A nad ledem se teď znáší opravdu silný pískot. Mlu není slyšet vlastního slova, se zvědavě se hráči na ledě domluví. Kaut, Říha. Ten teď promáchnul a Pechanec může operovat s pukem, ale nikam se nechystá, pouze kontroluje puk. A Vsetín se teď bude snažit ušetřit cenné vteřiny. Za bránou si puk pozbíral Neš a společně s Vampolou a Lakosem a Říhou postupuje dopředu. Neš. No, Zikmund, Říha. Ten už je na ledě téměř celé 2 minuty přes silovky. Vítek už se chystá, že naskočí zpátky do hry. A to se mu teď daří. A Vítek tam opravdu číhal u těch vrátek ze střídačky, aby využil případné jeho možnosti přečíslení. To se mu také málem povedlo. Frolo za bránou. Ale ten nepřihrál přesně. Puk dostal Neš. Před bránou je Zikmund. A Robovi se teď podařilo vyhodit puk přes téměř z všechny čáry. Na konce přesilovky Kladna zbývá 30 vteřin. Jeřábek a Kauci tam teď od sebe zaklesli a celou situaci přerušuje hvíz rozočího.
Osvětinu se teď podařilo přečkat ty perné chvíle v přesilovce 5-3. Dokonce bych řekl, že stavu, kdy mu chyběli dva muži, bránil ještě lépe než pouze v přesilovce 5-4. Tam si vytvořil Kladno opravdu velký tlak. Kopta máhá si dozadu, hraje s ním Mikuš a Hryciov. Vyjmenovaný nahazuje do útočného pásma. Posledních 15 vteřin první třetiny, Pitule ještě hraje s pukem za bránou a je faulován. Setín se bude snažit zřejmě ještě aspoň jednou vystřelit. Mikuš, Teore a konec první třetiny ze znamení velké šance Setína. Tak myslím si, že oko hokejového diváka může být po první třetině velmi spokojeno. Tady na Lapači je stav 2-1 a my pro vás máme připravený sestřih všech tří gólů, které padly během první třetiny. Nejprve tedy Brandon Nash, který po vyhraném hazování prostřelil vše, co stálo před ním a otevřel skóre zápasu už po 17 vteřinách. To je spolupráce Ondřej Slováček a Radim Kucharčík, který srovnával na 1-1. No a tady už únik Luboše Roba, který se tam počíhal na Brandona Neše a poté zakončil do levého horního rohu brány a ustanovil tedy stav utkání po první třetině na 2-1. A my se na vás těšíme za zhruba 17 minut u sledování druhé třetiny. To je pro tuto chvíli vše. Byl to druhý ročník takové to akce, kdy jsme chtěli představit a pokřít dresy nezvykle, ne ve městě, ne na zimáku, ne v knihovně, ale tady v přírodě na Cábu. Letos nám navíc přálo počasí oproti loňsku, nádherný nedělní den, takže lidé přišli, fanoušci v hojném počtu, spousta dětí, takže myslím si, že akce se povedla a ukázali jsme dneska světu dresy, v kterých chceme být letos v sezóně co nejvíce úspěšní. Žlutá a zelená dominantní barvy, vsetínské optimistické barvy. Kombinace dresů je podobná loňským, ale je to jednodušší, nejsou tam žádné změny barev. A samozřejmě máme tam decentně připomenuto 80. výročí vsetínského hokeje, které si budeme od října připomínat pravidelně po celou sezónu téměř. Bude to hodně od těch dresů, že bude i více sad, kdy si budeme připomínkovat, že budou výroční sady a spousta doprovodných akcí, ale to hlavní pro nás bude, že si tu sezonu budeme chtít připomínat tak, aby jsme si zároveň mohli říct, že těch 80 let neoslavili tím nejlepším možným způsobem, a to je, že jsme poslední zápas sezóny vyhráli.
Tak moje hokejové začátky byly v Plzni, kdy mě oba rodiče přivedli na stadion, na brusličku poprvé a potom následně na hokej. A můj hokejový vzor, dá se říct, Martin Havlát v mých ranních letech spíš. Tak hrál jsem v Hradci Králové, v Litoměřicích na Slavii, tam krátce. A v Plzni jsem začínal vlastně. Je to pro mě velká čest tady hrát za vsetínský klub, protože je to velký klub, který má ty nejvyšší ambice a budu se snažit tady předvádět ty nejlepší výsledky, abych pomohl týmu co nejvíc. Jsem spíš silový útočník, který by se neměl bát chodit před bránu a určitě bych chtěl dávat góly a chodit do soubojů, abych tomu týmu pomohl tímhle stylem hry co nejvíc. Tak v létě jsme chodili s klukama často si zahrát tenis, takže to je takový zpestření a určitě chodíme ještě teďka během sezóny, chodíme hrát pinches například s Davidem Březinou. S tím chodíme hrát dost často, takže to je takový zpestření a baví nás to. Kdybych nehrál hokej, tak úplně přesně nevím, co bych dělal, ale určitě by to bylo něco kolem sportu. Nevím, jestli přímo u hokeje, to nedokážu říct, ale asi bych se chtěl motat kolem sportu. Týmu si myslím, že si rozumí každý s každým, jako tam se bavíme všichni, ale dá se říct, že momentálně kluci z Liney, Břízka s Kuchardou, s těma se teďka nejvíc jakoby, bavím, protože řešíme spoustu okových věcí a my si děláme srandičky navzájem, takže tak. Vsetín byl fenomén. Podařilo se to, co si myslím, že v dnešní době už se asi těžko bude někomu podaří, aby tolikrát za sebou vyhrál titul. Není to ani tak, že by ty týmy byly špatný, ale prostě ta úroveň šla tolik nahoru a těch manšaftů je tolik vyrovnaných, že si myslím, že dneska už je nesmírně těžký už jenom zopakovat titul. Ta atmosféra byla úžasná, že v tom Vsetíně, v té době, kdy se tam postoupil do té extraligy, tak my jsme chodili, většinou se hrál od 5 hodin a sraz byl ve 3 hodiny na zimáku a my jsme chodili těsně před tou třetí, aby jsme byli prostě v té kabině a hala už byla to nastání, ten sektor nastání už byl úplně plný. 2 hodiny před zápasem už byl úplně plný ten sektor na stání, takže jako ta atmosféra, to byla neuvěřitelná. Já jako hráč, my jsme to vnímali jakoby pozitivně, ale pak, když jsem tam třeba, pak jsem přešel do té Sparty a přijeli jsme tam ze Spartou, až pak jsem si teprve uvědomil, jak se ty soupeři museli tam cítit v takovéhle atmosféře. To fakt, pro soupeře to nebylo nic příjemného. Když jsme dali na začátku 2-3 rychlý góly, tak to už pak člověk myslí jenom na to, aby byl v autobuse rychle pryč. Jo, a teď do toho ty chorály, ta vsetínská hymna do toho, jo, takže ta kulisa, ta byla neuvěřitelná. Derby, jako každý derby, no, prostě vypjatý, skvělá kulisa, atmosféra. Byli jsme úspěšnější v té době té éry, tady toho Vsetína, tak jsme byli úspěšnější a s tím Zlínem jsme vyhrávali. Tenkrát, když to byly ty první roky, tak nás trénoval Horst Valášek, tak jsme vždycky za vítězství byli pozvaní k němu hned po zápase na pivo a na guláš, takže to bylo dobrý. Užívali jsme si to. Proti Spartě, tak to zase byl klub, který taky v té době ohromnej pojem v republice, taky ty nejvyšší cíle, takže to ne, že by byla nějaký derby, rivalita, ale bylo to prostě porazit zase dalšího nejlepšího, který prostě v té době taky ta Sparta byla. Měla kvalitní kádr, takže to byly nádherné zápasy i pro diváky.
tam jsme chodili vždycky ten tým, to tam nemusel nikdo nic řídit. Prostě řeklo se, jdeme na pivo, nebo jdeme si sednout na večeři. To se prostě přidali kluci všechno a jakoby, že by to vyloženě někdo řídil. No a někdo vydržel prostě díl, už ty zmiňovaný kluci, a nebo někdo vydržel míň. No. Někdo musel domů, někdo tam měl rodinu, někdo neměl. Takže tak to bylo. My jsme měli větší výhodu v tom, že jsme byli v té době svobodní ještě. Na tohleto téma se strašně rád vždycky jaký bavím. I třeba jsem se o tom bavil s manažérem vsetínským, s Olinem Šteflem, jak to třeba dřívá věc v té době, jak ty týmy, když se takhle vyhrávalo, jak třeba finančně a to. A on říkal, že vždycky, jestli je to pravda, nevím, nebyl jsem jakoby u smluv, ale říkal, že vždycky 2-3 týmy měly třeba větší rozpočet, než měl třeba i Vsetín. Jo, jestli je to pravda, těžko říct, ale prostě samozřejmě patřil mezi kluby, kde prostě ten rozpočet byl vysoký, ale byly kluby, kde prostě ten rozpočet měli podobný, ať to byl Třinec, ať to byla Sparta. Myslím si, že i Vítkovice, že na tom nebyly špatně, jo. V té době říkám, nerad bych, to už je to hrozně let, jo, ale prostě ta kvalita byla. Prostě jak přijde to playoff, tak to bylo nesmírně těžký, každá ta série. Možná asi za zmínku by stála ta série, kdy tenkrát zavřeli Romana Zubíka, bylo to v playoff, ten poslední titul se Vsetínem. A to bylo asi tak nějak nejtěžší, protože v té době se dlužilo na výplatách, třeba čtyři měsíce, jo, bylo to poměrně dlouhá doba a prostě ten tým se tak neuvěřitelně semknul v tom playoff i bez ohledu na to, že bude jakkoliv finančně ohodnocený a podařil se ten titul vyhrát. Což jakoby fyzicky každý vrchol té sezóny byl nesmírně náročný a tohle to bylo i, dá se říct, takový jakoby psychicky poměrně náročný. Bylo to nesmírně těžký období. Já jsem to začal řešit prakticky až po tom posledním titulu se Vsetínem, tak mě oslovila Sparta, zavolal mi tenkrát Martin Urbán, ten dělal manažera na Spartě, že by trenéři pan Sikora s Pavlem Hinkem, že by měli o mě zájem, jestli bych o tom uvažoval. Já jsem řekl jo, v pořádku a domluvili jsme se hned prakticky. Pro mě i končila smlouva vlastně ve Vsetíně, takže a už tam byly ty finanční problémy, takže jsem využil tady ty nabídky Sparty. Ale během té sezóny jsem to vůbec jakoby neřešil, a myslím si, že ani nějak ty kluci, i když to v těch hlavách jakoby samozřejmě nebylo jednoduchý, ale prostě ta touha vyhrát byla hodně silná, takže člověk se musel od toho odprostit a každý věděl tím, že s tím úspěchem, když se podaří, tak prostě to je další stupenka do dalšího velkého hokeje, že jo. Protože pak si nás samozřejmě ty kluby rozebrali a o nás zájem byl. No. Takže to bylo jakoby díky těm úspěchům byl o nás zájem a pro nás to bylo štěstí. Hrozně si to vážím, jsem za to strašně rád, že jsem si zvolil tady tu cestu, ale život jde dál a člověk musí pokračovat a mít další cíle. Takže je to za mnou, ale rád, a když se s klukama sejdeme nebo to, tak se štengrujeme a děláme si z toho srandu a je to příjemný, je na co vzpomínat díky tomu. Krásný večer, vážení diváci ze zimního stadionu na Lapači, tady na Vsetíně je již skoro všechno připraveno na druhou třetinu, my vám teď pustíme záznamy gólu, které padly v té první. Nejprve Brandon Nash a jeho střela po vhazování, která již po 17 vteřinách otevřela skóre zápasu. Poté dobrá práce Ondřeje Slováčka a zakončení Radima Kucharčíka 1-1. A samostatný únik Luboše Roba, který dostal Vsetín do vedení. Stav utkání po první třetině je tedy 2-1 pro domácí. A hráči jsou již připraveni na ledě. Rozhodčí už si vše chystají na zahájení druhé třetiny. Staví se tam proti sobě zřejmě Vampola s Teletem. Rozočí
připravený hodit puk do hry. Druhá třetina právě začala. A zvání pro hosty, kteří druhou třetinu začínají v početní nevýhodě. Vsetín hrál na konci druhé třetiny, na konci první třetiny ještě ve výhodě 6-5, když bylo signalizované vyloučení na kladenské straně. Ještě se dostal do zajímavé šance těsně před koncem zápasu. Ale jakoby vsetínčtí nebyli úplně připraveni navázat na to tempo z konce první třetiny. Teď hráli s pukem více hosté. Teore vyhrál Bully, ale pouze na hokejku Svenlunda. Ten rychle vybrusil až do útočné třetiny a zkoušel tam prověřit Brýzgalu. Prověřit Jana Šelepněva. Hned Zikmund a opět musel šelepně zasahovat Slováček. Tepper přistavil puk Junákovi, ten přenechal Slováčkovi. Pechanec si to namířil do útočné střetiny přímo středem a Tepper ztratil puk, ještě mu pomůže Jonák. Slováček chce se přenést hru, ale Pechancovi tam puk zrovna nelepil. Slováček. Slováčko a střela. Ještě se tam snažil dorážet Vít Jonák a Luboš Rob. Rob a Pechanec. A teď se Vsetínští rozestavili do toho útočného postavení při přesilovce, ale teď zřejmě skončí Zikmund. Společně s Machačem vyvážejí puk. Machač tam ještě odvádí dobrou práci u hrazení a zdržel teď vsetínský postup dopředu. Slováček zkoušel rychle přihrát. Rob, ale Rob se minul puku a hosté hrají v plném počtu a teď se dostali dokonce do přečíslení, ale Strnad s tou přihrávkou, která na něj přišla okamžitě, když naskočil z trestné lavice, nenaložil úplně nejlíp. Nicméně hosté zůstávají usídlení v útočném pásmu. Až teď jejich útok zřejmě končí. Slováček, Jonák. A Slováček ještě bude hrát. Pitule. Pitule posílá před bránu, tam je Kopta. A bude se vylučovat. Tam byl jeden ze vsetínských hráčů zasažen do hlavy. Myslím si, že to byl Michel Teore. Upřímně, teď úplně nevím, který z kladenských hráčů se provinil, ale u hlavního rozhodčího tam stojí Strnad, tak to by zřejmě, to teď tak opravdu Strnad odjíždí na trestnou lavici a zřejmě moc nepotěší svého trenéra, teď se z trestné lavice vrátil, už je tam zpátky. Hledě pobyl všeho všude půl minuty. No a je to Teore, který si tam pomalu sbíral z ledu, teď mu spoluhráči pomáhají na střídačku. No já věřím, že Teore se ještě do hry vrátí. No po té minulé přesilovce, která skončila vážně před 32 vteřinami, má Vsetín další možnost početní výhody. Hráči se tam teď ještě před házováním radí, jak co nejlépe zahrát tuto přesilovku.
Rozhodčí už píská, volá Vsetínské do kruhu pro vhazování. Karčík. Čísad Lundovi. Mikuš. Karčík. Rád propouštěl za sebe, ale Puk si až teď našel Ondřeje Koptu. Karafiát. Karčíka Kopta. Ale Kopta nepřesně a Puk teď je vyhozený až k golmanovi Šelepňovi. Kopta tentokrát přesně na Ráce, ten má prostor na pravé straně. Ale jeho brána, dopředu může ujít Zikmund s Machačem. Děti z této situace nic rozumného nevymysleli. Ale hra je přerušena daleko od kladenské brány, takže si myslím, že kladenčí jsou teď rádi. Si chvíli odpočinou, chvíli nebudou muset být tak pozorní, jako se vhazuje před golmanem Cikánkem. Chanec a Kaut, úspěšnější kladenský hráč. Ale Puk se dokutálo na vsetínské hokejky. Chanec. Nežděl mu tam Slováček, ale do té hry vstoupil Kehar. A teď končí střela Víta Janáka. Až v rukavici. Lukáše Cikánka. Bylo rychlé přenesení hry. Z podobné situace vlastně pramenil ten první vsetínský gol. Z levé strany přišla rychlá přihrávka do na pravý kruh a sama se nemýlil Kucharčík, teď byl v podobné pozici tedy Jonák. Tepe se ještě snažil přihrát ten puk, který se neodrazil úplně šťastně pro Vsetínské, ale a teď hraje Rob, Pechanec, znovu Luboš Rob, ještě hledal své spoluhráče před bránou a myslím si, že Pechanec dokonce vložil hokejku do toho nahození, ale puk neusměrnil do brány, znova Rob, Teper, a Teper zvyšuje na 3-1 pro Vsetín. Tak to byla ukázková spolupráce vsetínské přesilovkové formace. A Luboš Rob teď krásně našel Jakuba Tepera, který ač obránce, tak s pukem se taky umí pomazlit. A teď si vychutnal golmana Cikánka a zvyšuje na 3-1. První využitá přesilová hra v tomto utkání. Postaral se o ní Jakub Teper, to je velmi šikovný obránce. Oni vlastně se Slováčkem tvoří velmi takovou údernou obranou dvojici. No ale pozor, kde se otvírají vrátka na trestné lavici hostů. A na trestnou lavici usedne zřejmě Petr Vampola na 2 minuty zahákování, tak při té situaci, po které padl gól, tam zřejmě ještě rozhodčí viděli nějaký nedovolený zákrok. Ona to teda skončila přesilovka a Vampola poté opět zaplnil tu trestnou lavici hostů, která je vlastně od začátku druhé třetiny neustále zahřívána. Prvé tam seděl dvakrát Strnad a teď Vampola. 3 tresty během ani ne 4 minut. A po
pokud má Vsetín šanci nějakým způsobem se sedět do vítězství, tak bych řekl, že to bude, právě teď. Kdyby odskočil na rozdíl tří branek, tak by zřejmě ukázal už nalomit sebevědomí Kladna ještě o něco více. A je tady další faula. A Kladno půjde do třech. Tak teď už se tam hráči Kladna sjeli kolem hlavního rozhodčího, ale ten je nekompromisní. Teď posílá dalšího hráče Kladna na trestnou lavici. Bude to Brandon Nash, který si sedne vedle Petra Vampoli. A myslím si, že hráči Kladna by si měli dávat pozor na to, aby rozhodčí přikryla kopeček. Už nedali ruce v bok a neposlali některého hráčů například na 10 minut nebo takhle do sprch. Tady šlo skutečně o jednoznačný faul. Jiří Karafiát už užil sám na golmana. A přesilová hra 5-3 tady teď pro Vsetín. Kladno ji nedokázalo využít. Vidíme, co vsetínský útok. Na ledě opět ta elitní vsetínská formace, která se teď rozehrává přesilovku. Teper a tentokrát pozorný Lukáš Cikánek. Kladno je na ledě Kaut, Lindros a Hořava. A dovolím si říct, že tato trojce to nebude mít proti vsetínským útočníkům vůbec snadné. A zatím se brání obstojně. Tak se André Lakos postaral o vyhození puku. Tak si kladenčí můžou na chvíli odpočinout. Pechanec. Jonák. Dostal se do pasma, nahrál na Pechance. Tady ještě Pechanec vracel pod sebe na Roba, ale tam se o puk postarali obránci hostí. Pechanec. Slováček, Teper. Teper napřával, ale Slováček vystřelí. A Jonák teď propustil puk za sebe před naprosto prázdnou bránou. A Teperovi utíká puk tak. Myslím si, že teď domácí trenér dopytá své svěřence příliš nepochválí za ten laxní přístup v posledních vteřinách té finální fázi. Ale Teper se znova probil do pásma. Rob. Pechanec, ale vsetínští hrajou s velmi malým zájmem, zatím to není žádná paráda šancí. A teď Cikánek chytá puk, na který dokonale viděl. Možná už potřebovala ta útočná pětka Vsetína vystřídat. A Kladnu se daří tuto přesilovku 5-3 zatím výborně bránit. V konce trestu Vampoli zbývá 20 vteřin. Teore, který odjel na střídačku za pomoci spoluhráčů, že zpátky na ledě, Karafiát. A tentokrát Machač vystihnul rozehrávku Vsetína a zdá se, že Kladno už tuto přesilovku 5-3 ubrání. Rád. Karafiát. Karafiát vysoko nad. Ale bude se vhazovat po pravici Cikánka, takže ten puk byl nejspíše tečovaný, jak ukazuje hlavní rozhodčí. Dokonce Nešova trestu už také nezbývá mnoho, ten by se měl pomalu začít zvedat na trestné lavici.
Pozvání pro Pitulého. Jiřábek nastřelil prvního protihráče. Kladenčtí jdou dopředu. Pitulé. Hra na Koptu. Kopta se ještě dostal zase k puku. Pitulé a podle mě důležitá ubráněná dvojitá přesilovka z pohledu Kladna. Ale Kladno půjde opět do čtyřech. Jen co naskočil než na led, tak tady máme další nedovolený zákrok. A tentokrát na tu trestou lavici usedne André Lakos. Já nevím, jestli se o přestávce hráči Kladna vsadili, že se tady na té trestné lavici pod námi všichni vystřídají, ale zatím na tom, k tomu mají dobře nakročeno. Tím by se také neměl nechat ukolébat, tím má další přesilovku, další šance. Vedou vlastně o dva góly, ale i tak by vlastně Vsetín určitě neměl polevit, protože to je tým, který dokáže dvougólové manko stáhnout opravdu velmi rychle. Teď se puku ujel Kaut. Ale pískán offside, jeho spoluhráč Tomáš Redlich překazil Kautovu rozvíjící se útočnou akci. Pekanec tentokrát čistě vyhraná buly. Se ale protlačil Zikmund. A ještě společně s Machačem. Zikmund se teď dostane ke střele a je to branka. Rozhodčí rozpažil. Puk sice skončil za zády Jana Šelepněva. Rozhodčí ale ukazuje, že to byl ten puk do branky byl hozený, respektive sražený rukou, takže to branka platit nemůže. Zvat se bude ve středním pásmu. Ale snaha se Kladnu upřít nedá. Pravdu ani za tohoto stavu a za permanentního vylučování ve druhé třetině se Kladnu nevzdává. Teď po teči puku, který skončil na domácí střídačce, vykázána do středního pásma. A na lapači to poněkud utichlo. Skánek. Zachycuje Mikuš, Teore. Roman Rác, zkušený slovenský útočník, hledal Karafiáta na opačné straně kluziště, ale jsou přihrávkou dlouho váhal a Strnady zachytil. Má Karafiát možnost najet s pukem do pásma sám, Teore, ale pouze přiklepnul Vampolovi. Ten teď zkušeně zamíchal s pukem a nedovolil Vsetínským opět získat puk. Zikmund, který sbírá kotouč, který propadl Šelepněvovi. A ještě i Machač byl sám před bránou, tak
to přesilovka se Vsetínu ale vůbec nedaří. Bych řekl, že Kladno teď získalo během těch posledních minut, kdy se muselo bránit, značné sebevědomí. Vidíme, jestli se to kladenským podaří přetavit, například gol Zikmund. Pozbíral Mikuš žabičkou na levou stranu. Teore, ale pouze odevzdal. Na skokem hraje Melka, Zikmund. Machač, ten nedal Melku. A je tady pískán nedovolený zákrok. A na trestnou lavici zřejmě usedne setínský Frolo, ale ten se teď velmi diví. Jen mě si myslel, že hrál čistě, ale rozhodčí jeho hokejku pod nohami kladenského obránce zřejmě neviděl rád, a tak jej potrestal dvěmi minutami. Tato přesilovka bude zajisté vodou na mlýn pro kladenské snahy o vyrovnání. Tak. Jsem zvědavý, jak si kladenčtí poradí s nabídnutou výhodou. Vampola získal puk. Říha na Melku. Ale Šilavý vyhazuje přes všechny čáry. To Kladna bude muset začít opět od začátku. Strnat. Postupuje sám. A tam už jej tísnil Mikuš a Šilhavý. Takže Šilhavý teď nerozehrál přesně. Mikuš. Kopta. Minimálně do středního pásma, tam ale hraje Říha. On teď rozdával puky. Melka. Kopta tam zkusil přirazit Melku a sebrat mu puk, ale ve střele se dostal Říha. Vampola ještě udržel útočné pásmo. Svenlund. Svádí souboj s Hryciovem. A puk bude moc vez. Kopta. Ještě dokonce našel Pechance. Kopta. Koptová střela stražená nad. Ta přesilovka není přesvědčivá v té fáze ani ze strany Kladna. Na to, kolik vyloučení jsme dnes již věděli, tak zatím padl pouze přeslovce pouze gol, jediný gol. Kaut. Makáč. Přihrála skautem na pravém křídle. Meš. A Machač nahrál před bránu na Zikmunda, který se tam snažil nějakým způsobem zasunout puk za záda, Šelepněva. A teď do samostatného úniku jde Rob. Gol! Tak druhý využitý samostatný únik Luboše Roba. A 4-1 tady na Lapači. Tam jeden ze vsetínských obránců, který získal puk při návratu Frola z trestné lavice. Čekal možná, že bude nahrávat právě Frolovi, ale na pravé straně se tam ukázal naprosto volný Rob, který dokonale využil toho svého rychlého nájezdu a při samostatném úniku na Cikánka se nemýlil. Stav utkání tedy
polovině hrací doby, 4-1 pro Vsetín. Jsem si myslel, že se Kladno v posledních minutách trochu zvedlo a začalo opět předvádět pěkný hokej bez zbytečných vyloučení, tak teď doplatilo na pozornost vzadu. Na druhou stranu to je i velká zásluha Luboše Roba, který se po ten, co bránil přesilovku, neváhal rozjet dopředu. No a teď tam puk přeletěl šelepněvou hokejku a do té celou bránu. Slováček. Se tím jde dopředu ve třech. Slováčkovi najíždí Teorea Kopta. Kopta! A je to 5-1! Tak tady si to setínští nahráli až do kuchyně, jak se říká. A zvyšují již na rozdíl 4 branek. Teore Kopta a autorem branky Tomáš Pitule. A myslím si, že po této situaci už nás tady z přenosu nikdo nemůže obvinit za klamavou reklamu, když jsme slibovali, že tento zápas přinese pěkný hokej. Tohle už bude pro Kladenské velmi těžké. 4 branky, 30 minut. Neříkám, že to není nemožné, ale určitě to bude velká výzva, že se stavem utkání něco udělat. Vampola úspěšnější na vhazování. Mikuš, Hryciov. Hryciov nepřesně na Karafiáta, to nestil puk a tak je pískáno zakázané uvolnění. Hlavý proti Melkovi. Melka se pokusil vystřelit i hned po hlazování. Než našel pouze Hryciova. Ten přesně našel Havého a Vsetínští můžou jít do útoku. Karafiát. A lapačka Lukáše Cichánka. Chanec se staví proti Machačovi. Úspěšnější kladenský útočník. Už to vypadalo, že puk skončí až někde mimo hrací plochu. Nakonec se svézl po hrazení zpátky do hřiště. Tak zahraje za bránou Frolo. Chanec, Jonák. Tady je Rob. Rob ještě zkoušel vrátit před bránu, ale už nedokázal puk přituknout zpátky na některého ze svých spoluhráčů. Šelepně. Rolo za bránou. Karčík. Tomáš Vávra. Ale
Puk nevdostal na Romana Ráce, který mu sjížděl před skránka. Kaut. Redlich postupuje sám. Hledal Kružíka před bránou. Ještě rychlá střela Martina Kehara. Říha. On poslal to pouze na koptu. Kružík. Říha. Střela mimo. Poletěla kolem levé tyče. Teď bylo pokus o zadovku na koptu, ta nevyšla, tak hrajou hosté. Říha našel Vildumce a šelepně neskrotil ten puk. Vyletěl mu a kde se pomíhal nad ním, tak teď měl štěstí, že se neodrazil do nějaké nebezpečnější situace, že se skončil mimo bránu. Rudl ta nakonec nezasahuje. Strnát. Teď schytal takový políček uhrazení Slováček. Obhodil si všechny kladenské obránce, ještě přihrál před bránu. Vypadá to, že bude pískáno postavení útočícího hráče v brankovišti. Byl to Vítek, kdo tam skončil bleže na Cikánkovi. Se bude hazovat ve středním pásmu. Nevím, co tam ještě diskutoval kapitán hostů, když hlavní rozhodčí celou dobu ukazoval na puntík ještě před modrou čárou. Hořava, ale Mikuš a Svendlund může postupovat sám, ještě mu tam najíždí Vampola a šelepně vchytá tuto šanci kladenského útočníka, tak teď měl Vampola skvělou příležitost k tomu, aby snížil, ale šelepně maskou nebo možná hrudí tam zastavil ten puk, který mířil do brány. Lucio byl teď tisněný dvěma útočníky Kladna. Ještě dostal puk z vlastního obraného pásma. Vampola. No. Tam Mikuš málem nepříjemně překvapil vlastního golmana. Kladenčí zůstávají puku Zellinger. Strnat. Obranou je Svendlund. Brandon Nash. A střela mimo, ale puk se tam vrátil před bránu po odrazu od mantinelu. Šelepně teď vůbec nevěděl, kde ten puk je, ale teď Turek už zasahuje a je pískáno. A je sympatické, že se kladenští rytíři nevzdávají. Teď si vytvořili zajímavé šance před Romanem Šelepněvem. Po takovém odpočinkovém začátku druhé třetiny měl plné ruce práce, aby se stav opět neměnil. Kucharčík našel Ráce. Ten ale nepřešel modrou čáru. Melka. A Machač se tam staral víc o setínského hráče než o puk. No tak z té situace nic nebude. A to byl Tomáš Vávra, kdo se tam ocitl sám s pukem, je Řábek. A Řábek bude mít šanci ještě puk vrátit do hry. Ne, teď nenahrál přesně a dopředu
spěchá trojce kladenských. Tady je Zikmund a je signalizován nedovolný zákrok a trestné střílení. Tak teď jsem upřímně překvapen. Už jsem viděl tady jednoznačnější samostatné nájezdy, které byly pískány, ale Zikmundová snaha je tedy odměněna samostatným nájezdem. Bych to právě už jsem viděl zákroky, které byly jednoznačnější na samostatné nájezdy a skončily pouze 2 minutami. Nicméně to nic nemění na tom, že Ladislav Zikmund se chystá ke trestnému střílení. Šlepně vyjíždí z brány a Zikmund neproměňuje velkou šanci. Stav utkání zůstává 5-1 pro Vsetín. Vsetínský lapač teď vyvolává Jana Šelepňova. Skutku muž posledních minut. Kaut a proti němu Pitule. Kaut získal pro Kružíka. Tam na zemi skončil čáravý rozhodčí, Kopta. Našel Pituleho, ten se ještě snažil prosmíknout kolem obrany Kladna. Kružík. Kehar. Tam jeden z útočníků zapomněl puk. Kružík skončil na zemi, zméně. Tento políček si sám najel. Teper. Propálil. Že rád může rád. No a teď se nehrálo příliš v velkém tempu, ale Hricová střela skončila někde pod výstrojí Lukáše Cikánka. Šilhavý proti Vildumcovi, Vildumec nahodil daleko a je pískáno zakázané uvolnění. Tak vyhrál Bully a dostal se k puku, Šilhavý. Postupuje sám. Všem jeho snahy se byly zastaveny za brankou. Lukáše Cikánka. Někdo z hráčů tam zřejmě při tom souboji o puk zlomil hůl. Novou hokejku si bude muset vzít na střídačce Petr Hořava. Si volá hráče na Bully. Plchanec čistě vyhrál. Ale rozhodčím se tam ještě něco nelíbilo a tak celou situaci vrací do středového kruhu. Krát už je vše v pořádku. Jeřábek
nahodil na golmana Cikánka. Pechanec, Jonák, všem tísněný dvěma obránci. A máme tady poslední minutu druhé třetiny. Pechanec teď tu situaci v rohu úplně nezvládl a hrát můžou kladenští. Svedlund. A Vampola ztratil puk za bránou. To je Pechanec. A Vampola se nevzdává. No, teď takovým trošku tím skokem skončil na ledě. Nicméně to vypadá, že se bude vylučovat. A skutečně si odsedí Antonín Pechanec 2 minuty za podražení. Tak 24 vteřin před koncem druhé třetiny je tady dobrá příležitost pro Kladno snížit stav utkání. Ten rozdíl 4 branek je před koncem druhé třetiny opravdu hrozivý. Polovi se nepodařilo ale získat puk a může hrát Slováček. Ten teď přes všechny čáry, daleko od vlastní brány. No, vypadá to, že Kladno už nikam spěchat nebude. Když ještě tady máme u nich po levé straně. Ten ale už s průběhem zápasu nic neudělá. Druhá třetina končí tedy za stavu 5-1. Viděli jsme celkem 3 góly na straně Vsetína. My se na ně teď ještě společně podíváme. Nejprve gól v přesilové hře, který se postaral Jakub Teper. Se dostal puk úplně sám na mezikruží a zrychlil a končil do pravého horního rohu. Poté je podobná situace jako v první třetině. Luboš Rob versus Lukáš Cikánek, který 2-0 v takovém osobním skóre. No a tady ještě krásná souhra vsetínských, kdy to dovezli, jak se říká, do kuchyně a Pitule zvýšil už na 5-1. To je tedy ze druhé třetiny pro tuto chvíli vše. Třeba za 17 minut se můžete těšit na třetí dějství, ke kterému se vám přihlásíme opět tady z Lapače. Thank you.
tací se nerodí na rovině. Rostů na horách, na Vsetíně. Každý se musí bát, když se s ním pasovat. Hokej jsem začal hrát ve 3 letech, kdy jsem poprvé vlastně šel na led ve Zlíně, kde mě přivedla moje máma s dědou. A můj hokejový vzor byl, jelikož jsem ze Zlína, tak byl Peťa Čánek, Peťa Leška a Martin Hamrlík. Angažmá v jiných týmech jsem těch týmů moc nepřešel a byl jsem, jelikož jsem byl ve Zlíně od kdyby narození. Takže jsem minulou sezónu šel na Vsetín, takže 2 týmy jsem zatím. Pro mě hrát za VHK Robe Vsetín takový trošku divný pocit, jelikož jsem ze Zlína, ale každý ví z České republiky, jakou to má historii Vsetín, takže vůbec jsem se tomu nebránil sem jít a jsem za to rád. Tak moje silné vlastnosti týmu bych asi nechal na někom jiném, aby to zhodnotil. Ale asi se ode mě čeká, jakože, abych dával góly nebo nahrával spíš do té ofenzivy, aby se tlačil. Tak moje koníčky jsou od malička. Jsem hrál fotbal, protože můj táta ten vlastně hrál do 30 let fotbal, takže ten mě přivedl k fotbalu a i s kamarádama, i s tátou si zajdu zahrát fotbal, tenis, cokoliv, zaplavat si aj, takže tak. Tak kdybych nehrál hokej, tak bych asi chtěl trénovat nějaké malé děti, jak se týče třeba tenis, fotbal, hokej, cokoliv, ohledně sportu hlavně. No. V parťách v týmu, tak snažím se vycházet ze všema, bavím se ze všema tak nějak stejně, ale musím říct, že David Vítek, ten mi pomohl minulý rok hodně, jakože na Vsetíně, co jsem neznal nikoho. Takže ten mi pomohl a momentálně jsme si sedli i s Romanem Rácem, takže tak, ale většinou jako v týmu všichni skvělá parta, takže. To byly krásný 3 roky. Třetí byl horší, ale hokejově to bylo pořád stejný. Bylo to... Tam jsme se opravdu bavili hokejem, i když to bylo náročné, protože my jsme museli dokazovat každý den, že na to máme. Museli jsme vyhrávat, když jsme prohráli kdekoliv, tak jsme teda dostali za uši. My jsme měli v té době konkurenta Spartu a to byly parádní zápasy. Jo. Vyloženě byla tam parta lidí, kteří si sedli a kteří vlastně tu chemii toho týmu dávali dohromady a proto do toho týmu třeba mohli přijít.
Jo, byli hráči třeba z reprezentace, kteří by do Vsetína určitě nemohli přijít. Já to dokážu říct na tom, že jsem tam chtěl být už o rok dřív. Nepustili mě tady z tohohle klubu z Motoru a už právě ty zápasy, které jsme hráli proti sobě, tak kluci ze Vsetína už věděli, že jsem tam měl být, že tam příští rok budu, tak to bylo takový zvláštní, že jsem si vydobil pozici, že mě snesou a že mě tam chtějí. Takže to na tom jakoby dokresluje to, že hráči vlastně ovlivňovali to, na čem se potom majitel klubu domluvil s trenérama. To, co jsme uměli, jsme dokázali dát pro ten tým, protože tam každý měl nějakou svoji roli a musel zkousnout i to, co by jinde hrál, přesilovky, oslabení, a tady jsme se museli dohodnout. Museli jsme otrénovat parádní tréninky, spoustu zápasů. V té době jsme byli hráči, kteří hráli za sezonu 110-115 zápasů. To bylo až neuvěřitelné, a takže i přinutit se trénovat a najít si čas to oslavit a pak zase trénovat, nebylo to jednoduché. To se hrála Evropská liga, Nároďák a liga, a dalo to, to byly opravdu, to se dá dohledat. To byly mistrovské zápasy, to bylo neuvěřitelné. To se hrálo bez dna volna. Pořád se jelo, lítalo se po Evropě, jo, to znamená, nebylo to jednoduché. Ale to byly parádní roky na krásném místě, s úžasnýma divákama, s úžasnýma lidma, který jsme potkávali venku na procházkách ve městě. To prostě, tam je to takový jiný prostředí. Valaši jsou Valaši. Já tam byl dvě sezóny, dvakrát se vyhrál titul, ale vzpomínám spíš na to okolo. No. Tím, jak to město bylo malý, tak jsme se po každém zápase někde potkali, se rozjeli tři různý proudy, nakonec jsme stejně všichni skončili spolu, všichni jsme drželi pohromadě. Víceméně se nedalo ani nic moc vymýšlet, než se potkávat, a fakt se tam chodilo, malí kluci chodili každý odpoledne na halu. Buď jako pracovat, nebo dělat blbosti, nebo jsme šli někam a hráli jsme nějaký videohry v nějakém tam baru. My jsme tam přišli jako mladí Janci s Ondrou Kratěnou a s Honzou Tomajkem, a Krtek tam byl o rok dřív. A dělali jsme tam nějakou tu třetí lineu kompar, samozřejmě to hlavní stálo na jiných hvězdách, ale myslím si, že když jsme hráli proti Spartě, proti Petrovi Nedvědovi, tak jsme hráli přímo na ně, osobní obranu s Bobo Stantěn s náma. Petr Nedvěd asi 20 dostal Franta Kučera, vím, že byli z nás jako nešťastný. Postoupili jsme playoff, takový jako dostali jsme roli, dostali jsme důvěru, samozřejmě jsme ji museli splatit nějakýma výkonama, ale v obklopení prostě nejlepších hráčů, co mohli být tady u nás v té době, tak to vypadalo jednoduše všechno. Jsme k sobě měli blízko lidsky a fungovalo to, byli jsme jakoby každý jiný typ. Myslím, že tam jako ten Honza Tomajko byl takový ten submisivní, jako takový ten nikdy neremcal, když nedostal tolik prostoru, nebo když neudělal tolik bodů. A to je taky potřeba, no, nemůžou být tři kohouti v jedné lajně. Takže ono to celkově, ta chemie klapala, no. Člověk se tam cítil hrozně dobře, hrozně jako doma. Vyhrálo se Roman Čechmánek na vrcholu slávy ty leta, co tam byl, prostě jsme věděli, že dostane jeden gól maximálně, a to ještě, když jsme vedli 1-0, tak jsme věděli, že už ten zápas pravděpodobně vyhrajem. Vzpomínám si, když se mojí první sezonu tam, když jsme někde prohráli jednou po jejich zápasech, tak už v autobuse Tonda Stavěňa s Dopim a s Lexovi a Škinem řešili, že co budeme dělat jinak, že takhle by to nešlo. Tak dál, no, vzpomínám si na historky, kdy jsme hrálo se na tři vítězný, po dvou domácích zápasech jsme vedli 2-0 a seděli jsme v hospodě Svátek Mělaradek, Bělohlav, a my jsme si tam dávali fernety, protože jsme věděli, že třikrát nás nikdo neporazí za sebou, jo, takže jsme se prostě ožrali, pak jsme jeli do Vítkovic, tam jsme první zápas prohráli, ale druhý už jsme vyhráli a byli jsme v semifinále. Kvídle, jako tam to všechno šlo tak nějak jako
všechno šlo tak nějak samo sebou, no. Samozřejmě podpořený tím tou kvalitou hráčskou, no. V podstatě hráčů ještě potom, po různých mistrovstvích světa, tak odcházelo do NHL, už víceméně to vypadalo na jakoby závěrečnou fázi kariéry v vozovkách a spousta frajerů ještě ze Vsetína se vrátila zpátky a něco odehrála v NHL a něco někde ještě významného pro český hokej udělala, takže tam to rozhodně bylo. Když přišel Patý s Prochým, tak byly 3 dny ve Vsetíně a probudil jsem se s nima někde na nějaký přistýlce v nějakém hotelu, kde oni bydleli a vletěli do toho naplno taky. Chvilku se adaptovali, potom nám vystřídali playoff jedno, no, takže takový, jako tam se, všem se tam dařilo, všichni tam chtěli hrát, každý se tam cítil jako doma. Jsem rád, že jsem teda k tomuhle tomu mohl přičichnout na chvíli, no, k těm starým časům. Spoustu jsem se naučil, jako co to obnáší, vlastně být nějaký profi hokejista. A taky člověk načichne tím nějakým úspěchem, jako ono, když se vyhrává, tak jako najednou to člověk chce zás, jako a furt další zápas. A je to takový, od té doby tak nějak nesouhlasím s těma teoriema, že ty, co nikdy nic nevyhráli, že jsou hladovější. On je hladovější, ten člověk, co to pozná, jak to chutná, tak pak na to má chuť daleko větší. No. Jak ten žralok, když si kousne do člověka, tak taky pak jako. Takže to si myslím, že víceméně tohle mě nastartovalo tak nějak potom do budoucna už tenhle ten jako, tahle ta touha o ně jako to znova získat. Krásný večer ze zimního stadionu na Lapači, kde prostě sobě dnes stojí domácí VHK Robe Vsetín proti kladenským rytířům. Máme pro vás připravený sestřih gólů, které padly v dosavadním průběhu utkání. Nejprve Brandon Nash a jeho střela, která otevřela skóre již po 17 vteřinách zápasu. Poté vyrovnání Radima Kucharčika. No a dokonce první třetiny jsme viděli ještě jeden gól, který vsítil Luboš Rob, který si takhle objel Brandona Neše a při zakončení se nemýlil a postal se tím do vedení. Ve druhé třetině jsme viděli celkem 3 góly na straně domácích. Nejprve takto zvyšoval na 3-1 Jakub Teper. Poté se do dalšího samostatného úniku dostal Luboš Robáni, na podruhé se nemýlil. No a nakonec krásná souhra setínského útočného tria Pitule Kopta a Teore, přičemž Pitule byl tím, kdo cítil tedy tu poslední branku, která určila stav utkání před začátkem třetí třetiny na 5-1 pro domácí. Domácí začnou tu třetí třetinu v oslabení a ještě pár vteřin před koncem třetí třetiny si vymohl trest Vampola, který byl tedy faulován a získal možnost přesilové hry pro svůj tým. Což znamená, že Pechanec začíná třetí třetinu na trestné lavici a Kladno začalo třetí třetinu vyhraným buly. Svedlund může postupovat kupředu. Melka ten ale promáchnul a setínský Jonák vyhodil puk. Strnat s pukem. Ale nepřihrál vůbec přesně. Už byl v útočném pásmu a puk poslal až zpátky za modrou čáru. Teď Vítek zachytil rozehrávku Kladna. Ale pouze zavezl puk za bránu. Tam je ale ještě Šilhavý, který se do té akce také vložil. Říha. A teď velmi tvrdá střela, kterou schytal šelepněm do masky. A musel se hodně rychle oklepat z té pumelice, která ho zasáhla a ještě stačil přikrýt puk. No, zřejmě to nebyl žádný příjemný náraz. Jan Šelepněv teď zůstává v předklonu a na led je volán týmový doktor.
Uvidíme, jaký vynese, co zdravotník, verdikt nad Janem Šelepněvem. Lepně stále zůstává v pokleku a mě se tam nechává promasírovat nebo tak nějak zběžně vyšetřit, aby se zjistilo, jestli není nějak vážně zraněn, ale vypadá to, že bude pokračovat ve hře. No a jak jsem předestíral již na začátku utkání, že dnešní zápas bude mít velmi dobrou návštěvnost, tak skutečně na dnešní utkání si našlo cestu 5065 diváků. Takže možná jedna z nejlepších návštěv tady na Vsetíně v probíhající sezóně. No a je skutečně na co se dívat. Kdo dnes na lapač přišel, tak rozhodně neprohloupil. Zikmund. Než. Tady je Kaut. Machač hraje s pukem. Než. Lakos, ale Setinu se podařilo vyhodit. Jonák se ještě ohlížel, jestli se má rozjet za pukem, ale nakonec odjel na střídačku. Machač spěchá za pukem. Frolo mu tam nastavil rameno a nepustil ho dál. Hrác, Kucharčík. V pravé straně hraje Řábek, ale také pouze zavezl. Vrátil se zpátky do postavení, kterému náleží, tudíž do obrany. A teď je pískáno zakázané uvolnění. Si ho nahodil do útočného pásma. Puk se postral Cikánek, Kehár, Zeringer a na modré hraje Jelínek, že v pásmu. Bláha, ale nepřesně na Jelínka. Lani Rád se s pukem daleko nedostal, hra se opět dotáčí, Kehár. No tak teď si tady, kdo to byl, že mě Mikuš dovolil tedy věc, za kterou ho asi moc setínský trenér nepochválí. Kopta. Pitula, stále kopta u puku. Vypadalo to, že to zkusí backendem, ale nakonec střílel Frolo a puk se. Dostal do brány nebo nedostal? Setičí se radují. Hlavní rozhodčí se ještě radil s brankovým rozhodčím za bránou, ale nakonec je to gól. Puk zřejmě přešel brankovou čáru a Vsetín odskakuje na rozdíl 5 branek. Tak ta situace nebyla úplně jasná. Zřejmě se ten puk dostal do brány a někdo ji sama rychle zase vymetl pryč, ale brankový rozhodčí na to velmi dobře viděl a branka tedy platí, Vsetín vede 6-1. Střelcem branky nakonec Ondřej Kopta, nahrávali mu Frolo a Pecharec. Tak nejen, že to vypadá zatím čím dál tím jasněji na 3 body pro Vsetín, ale také vsetínští útočníci
sbírají v dnešním zápase body. Už jsem slyšel tady povolávat fanoušky na Luboše Roba, aby to dnešní utkání ozdobil hat-trickem, tak uvidíme, co tento valašský střelec ještě předvede. A teď ukončí až v sektoru pro diváky. No, pro Kladno to musí být velmi těžké, určitě měl trenér Lidický co říct svým hráčům o přestávce, no a oni nastoupí a po pár minutách prohrávají o další gól. Tak si myslím přímě, že tohle utkání po zápase Kladno vyhodnotí jako jedno z těch, které je potřeba hodit za hlavu a jít dál. Šilhavý otočil hru a hledal Karafiáta, který mu najížděl před bránu. Vampola a tomu puk utíká. Hraje Hryciov. Rob a Jeřábek. Rob ještě měl puk blízko hokejky, ale nechtěl se po něm natáhnout Macháč. Machač teď padá k zemi, ale Trollo to naznačil, že ho nefauloval. Tady nic nemění, ale teď tam málem puk znovu doputoval, že do brány kladenských. A když jsem si všiml, tak Kladně se již vystřídali golmani a chytá Adam Brýzgala. Tak ten teď mohl být rád, že ten puk neskončil až za jeho zády. No, bylo tam pár odrazů. Nějaká ta teč. Tak se pomalu klouzal po ledě. Naštěstí pro Kladno. Obránci včas odpálili mimo tři tyče. No a teď jsem zvědavý, co se bude dít. Zřejmě byl ten puk, který vyhazoval Hořava, jde nad vlastní střídačku tečovaný. Takže žádné vyloučení se nekoná, pouze budeme svědky dalšího vyhazování pravici Adama Brýzgaly. Webera. Slováček nezachytil puk ještě před modrou čárou. Tady bude u puku první Hořava, ale stíhá ho tam Vávra. Ještě vybojoval puk a teď byl v obrovské šanci Rác, který byl úplně sám před bránou, ale neusměrnil puk mezi tři tyče. Vávra a Kucharčík. A teď si vsetinští útočníci příliš neporozuměli. Můžou hrát hosté, Redlich. A puk končí v ochranné síti. No, zajímavý vývoj byl v dnešním kole také na ostatních stadionech. Slavia porazila České Budějovice. Další zajímavý výsledek se tím klube na ledě Jihlavy. Jihlava zatím prohrává s Prostějovem, což by všechno nahrávalo tomu, že se ten bodový rozdíl na předních pozicích ještě zmenší. Respektive, že Vsetín bude zase o něco blíže prvnímu místu. Říhá Vildumec. Vildumec postupuje sám. Hodil si několik vsetínských útočníků. A to byla zajímavá
Zajímavá šance Jelinka, ale ten puk netrefil, jak potřeboval. A je pískán offside. A tak možná zásah domácí hráčské lavice do hry. Vampola šilhavý, úspěšnější kladenský útočník, ale poté Vampola padá a tak získali vsetínští, ovšem ne na dlouho. Jeřábek. Vítek a offside, takže vsetínští nemůžou hrát, musí vyjet za modrou čáru, teď už je vše v pořádku, Vampola. Byl teď tísněný pěti vsetínskými hráči a Karafian může postupovat na pravém křídle. Ale to bylo pouze takový pozdrav pro Brizgalu, který si aspoň provětral lapačku. Tempo zápasu poněkud, řekl bych, uvadá. Už to není tak rychlá hra, jakou jsme viděli v první třetině, ale ono se vlastně není čemu divit. To stavu, komu by se chtělo, Jonák. Nicméně tato útočná, dalo by se říct pětice, protože Slováček i Teper, ti se nějaký nájezd dopředu vůbec nestrachují, ti si rádi jedou sami na golmana, nejlépe vystřelí, mějí dát gól a jsou na ledě společně s tou produktivní útočnou trojkou Setína, tak myslím si, že tahle formace se bude snažit střelit ještě další góly. Pechanec tam skončil na zemi, ale pokračuje se ve hře Zikmund. Vyhrávka na Milku, ale ten podklouzl při střele, takže ukončí v rohu kluziště. Jonák. Takovým vysokým pasem na Tepera. Zikmund. A Jan Čelepně. Tak myslím si, že vsetínští diváci už mají o tom, jak dopadne tento výsledek, naprosto jasno. Spustili vítězný chorál Vysoký a Lovec. A zřejmě už nepočítají s tím, že by se skóre nějak výrazně měnilo. Možná tak v jejich prospěch. Ale Kladno se ještě nevzdává, určitě bude chtít aspoň snížit. Předvedli sympatickou útočnou akci. Kružík a Kaut. No a ten bodový rozdíl mezi prvním týmem a druhým týmem tabulky v současnosti se opravdu velmi zmenší. Prostě ho dokázal na venkovním stadioně porazit i hlavu. Což znamená, že ten rozdíl mezi první hlavou a druhým Setínem
Za tohoto stavu, který je tady na Lapači a s ohledem na to, jak skončil zápas v hlavě, činí už pouhé 2 body. Vildumec a Šelepněv si taky sáhne na puk. Teď chytil plachtící nahození do své lapačky a je možná dobře, že nedošlo k žádnému zranění Šelepněva při tvrdé střele, kterou schytal do masky. Ruku se sice sbíral z ledu, ale nakonec se oklepal a vypadá to, že je stále jistý ve svých zákrocích. Teper, kterého stíhal Bláha, Vítek, Karafiát po levém křídle, Muzen nahazuje, Brýzgala nestihl Puga, tam někde zapotácel za bránou, tady ještě dojede Puk Karafiát, ale Křižík jej vyhodil, Vildumec ještě z posledních sil stíhal Tepera, ale setínský obránce byl rychlejší. Rudl a teď se hra v skutku přiostřuje. Hráči si tam uštědřují různé políčky, vůbec hrají hodně rukama do těla svých protihráčů. To jak na straně Vsetína, tak Kladna. Teď bych se nedíval, kdybychom dneska ještě viděli nějaký ten pěstní souboj na ledě. Rob se ještě snažil zasunout puk do branky z otočky, ale to se mu nepovedlo, hraje se za bránou. S Robem je tam také Jonák. Vampola teď získal puk. Strnat. Tíhá na Zellingera. Setínští střídají Vampola. Ale to jsou možná zbytečné obloučky a teď puk získali setínští. Jenže Vávra nepřihrál vůbec přesně a tak dopředu jde Zikmund. A pozorný Šelepněv. Frolo. Dnes tam na něj dotíral Melka, Jeřábek za bránou. Si dovolil tělem odstavit Machače. Projel až do útočného pásma, tam je ale obral Zikmunda, tak může Machač společně s Melkou postupovat zpátky dopředu. Ještě Zikmund tam najížděl před bránu. Teď se opět dostal k puku, Hořavá. Hořavoho nahození a už zavánělo gólem. Se natahovala hokejka jednoho z kladenských útočníků pro tom, aby stečovala puk až do brány. Kopta. Pechanec. Pechanec našel Mikuše. Tomu ale poutíká, uvidíme, jak se s tím poradí o spoluhráči. Poradit si nějak moc výrazně nemuseli. Píská nedovolený zákrok. A zadržení si na 2 minuty jde odpočinout na trestnou lavici na číslem 64 Andre Lakos.
Na ledě je zase Rob Pechanec a Jonák, takže to vstetíčtí snajpři určitě budou usilovat o další zápis do statistik. Vidíme, jak se s oslabením poperou kladenčtí. Velká skrumáž na bodu provázování a Rizgala už se snažil přikrýt puk, ale nakonec mu jej vypíchl někdo spod lapačky, Slováček, Jonák, Teper a není to gol, puk proklouzal kolem levé tyče Brizgalovy brány a teď se daří Kladnu osvobodit. A Slováček prosto neatakován projel z vlastně obrané třetiny až do útočného pásma. A teď záslech stropu. Ne, přerušil. Čeká Hořava na vhazování, se Vampola na vhazování. Kopta na Mikuše. Roman rád ještě stíhal Strnada, ale puk nezískal. Až teď Kopta i dostal do setínské moci. Mikuš, Kopta. Charčík. Mikuš. Pitule a Kucharčík. Zase poněkud zrychluje. Pituleho tvrdá střela. A pouze zaduněla o plexisklo za brankou Adama Brizgaly. Šilhavý. Rolo. Ní Jeřábek. Ale nedostal puk svého spoluhráče. Nicméně ještě Vítek svede souboj s Weberem. Šilhavý teď zapomněl puk pod svými bruslemi. Machač, ten se dostáváš před Čelepněva, ještě Zikmund. Tak, teď už měli kladečí opravdu smůlu, že se jim nepodařilo puk dostat za záda Jana Čelepněva. Byl sled dvou velkých šancí. Šilhavý. Vysokým pasem na Roba. Ale puk nenašel. Kaut. Ale nepřesná příhra. Zakázané volní. Redlich a s ním Kaut, teď 2-1. Ale Redlich se rozhodl pro střelu. Mezitím se dostal do velkého úhlu a Šelepňa neprostřelil. Tady možná mohl nahrávat. Tady možná mohl
Ivan Redlich nahrávat. Slováček získal puk, Vávra. Teď operuje za vlastní branou. Charčík. Teper nikam nespěchá, čeká na Rádce. Ten, stejně to bude ten muž, který rozjede další útočnou akci Vsetína. Ale Charčík již spěchal dopředu a tak postavil celou situaci, jak se říká, offside. Jelínek Jonák. Kopta jede sám. Jonák. Jonáková střela proletěla kolem pravé tyče. Brýzgalovy brány. Kopta. Ještě vracel na Jonáka. A puk má kladenský Zellinger. No. Tam Pitole zřejmě moc nepotěšil. Ani své spoluhráče, ani golmana Šelepněva. Vildumec. Strnat, hledá, komu by přihrál. Za bránu Vildumcovi. Ten zatím s pukem hraje sám a Šelepněv teď skrotil puk na hranici brankoviště. Pola, čistě vyhraná bulina Lakose a Neš. Z povolné pozice již dneska dal Brandon Neš gól. A teď to vypadá na 2 minuty pro Michala Hryciova za nedovolené bránění. Na 3 minuty a 40 vteřin před koncem utkání to bude ještě šance pro Kladno aspoň skorigovat ten velmi nepříznivý výsledek 6-1. Určitě by kladenským pomohlo, kdyby střelili aspoň ještě jeden gól. Možná už ne v tomto zápase, ale z hlediska zbývajících zápasů, které Kladno ještě do konce sezóny, v konce základní části čekají. To byl ještě zajímavý impuls na tom, že se přece nemusí utkání zdát ani za nepříznivého stavu. Vampola teď minul branku, teper. Svedlund, Strnat. Vampola postupuje sám. Za bránu měl Melku, jen ale pouze nároba.
Tak zatím se kladenčtí do té své přesilovky moc neopřeli. Spíše někde nahánějí puk po rozích kluziště. Už něco projde až na Šelepněva, tak s tím většinou nemá setínský golman žádný problém. Kaut vyhrál Bully Lakos. Právě to, že bude střílet, ale ještě přihrál Nešovi. A teď Neš hodil puk do točeného pásma. Já se divím, že nebyla hra přerušena, protože Zikmund sice nehrál s pukem, ale zabránil tomu, aby s ním hrál hráč setínský. Pitule. A ten pozdrav na Brýzgalu. Kaut. V pravém rohu je Machač. On není dotírá Frolo, ale kladenčtí ještě hrajou. Zikmund s Machačem se postarali o to, že puk udrželi v točné třetině. Machač! A Šelepněv teď musel zasáhnout. Dlouhé vyhození až na Adama Brýzgalu. Setín hraje v plném počtu. A teď se tam potkali hokejky. Vávry a Kehara, puk končí až hledišti, tak to asi zase někdo odnese tady z Lapače. Pěkný suvenýr, jenom vzpomínku na dnešní zápas. Nicméně to tempo utkání na ledě není nějak závratné. Teď už si tam jakoby hráči spíše vyřizují možná nějaké osobní účty. Ferčík teď nabral jednoho z kladenských. Jen čekám, kdy mu to někdo vrátí. Ferčík má tam Vávru a Ráce. Minuta do konce třetí třetiny, Setín vede s přesvědčivým náskokem 5-6-1. Utkání už se pouze dohrává, tak krátký čas si dovolím říct, že mladenčí už nestihnou střelit 5 gólů. Rafiát, ale píská na vysoká hůl. Deset vteřin do konce utkání. Hořava, Nelka, Mikuš, ještě naposledy Hořava a poté už nikdo. Utkání 48. kola mezi VHK Robe Vsetín a HC Rytíři Kladno končí stavem 6-1 pro Vsetín. Vsetín si připisuje 3 body do tabulky Chance ligy. No a zajišťuje si tedy spíše možná upevňuje svou pozici na druhém místě tabulky. Odskočil, Vsetín odskočil právě třetímu Kladnu. No a vsetínští hráči určitě už mohou začít pomýšlet i na atak na první pozici. A to postup Kladna s hůru tabulkou teď v posledních zápasech poněkud přibržděn.
A jak se nám takhle čas blíží ke svému závěru, tak se čím dál tím jasněji rýsují propozice pro playoff. Nejlepší hráči utkání Luboš Rob a Linus Anders Svedlund. No a my pro vás máme nachystaný závěrečný sestřih všech důležitých momentů utkání. Nejprve gól Brenda Neše, který po hazování propálil vše, co mu stálo v cestě. To je vyrovnání Radima Kucharčika. Tady je vlastně vítězný gól Luboše Roba, který poslal Vsetín v první třetině do vedení a od té doby už Vsetín pouze navyšoval skóre. 3-1 korigoval Jakub Teper. Poté se Luboš Rob dostal do dalšího úniku a ani na podruhé nezaváhal. A následně Pitule s Koptou a Teoretem dovezli takhle pukaž do prázdné brány. No a ještě poslední změna stavu, kdy za záda Adama Brýzgaly dostal puk Ondřej Kopta. Jak už bylo jednou řečeno, Vsetín tedy vítězí v tomto utkání v poměru 6-1. Upevňuje své místo na v tabulce. A to je pro od nás pro dnešek ze zimního stadionu na Lapači vše. Přeji pěkný večer.